Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, watch it burn. Tear me apart, watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Tak Barťo, půjdeme to zahájit. Jo, Okay. takže čágo bágo, pikman čágo, moje jméno je Rick, neboli Revno a právě jsem si knifnul Marťasa. Au, to bolelo, co jsi nám strčil do té výška? Nic takovýho. Dobře. Jak jsem vám slíbil, ten tutoriálek na bunny hop, strafe a takové ty blbosti, tak si ukážeme dneska i Crash Crosshair generátor. Ukážu vám i v lobby, jak se to rozhledává, je to na workshopu, to můžete stáhnout a Pobečku asi bude, jak se bude jmenovat, ne, ta mapa celá. no, já vám ukážu a prostě můj aktuální Crosshair vidíte teď, jako hýbám tou myšky, nejste snad mentálové a tady někde by měl být ten můj Crosshair. Myslím, že to je tenhle, ne? Ne. No a teď je to nemám. No tak ho tam máš uložený, ne? Mám, ale mě to přeto. Aha. OK, takže fail, akorát oni mi tady předělali mý crosshairy, co všechno tady předělali. Tady nic nemám uloženého. Ale to nevadí, tak si můžeme vytvořit třeba tenhle sven. Ten je cool. Ten je cool. Já jenom zkouším mikroze. Jo, tak. Ty! No, tak jsme ho otestovali, je to dobrý rozhodně, necháme se ho. Negecám. Ty máš tu obrazovku, ne? Jo, já mám tady to jmenuje se Flippy Kid. Flippy Kid. To je hrozný kože. Ne, ale když byl taky tady někde ten mikro. No, to je normální ten default cross. A musíme najít nějaký... Kde to byl? No to je jedno, prostě se mi líbí. Dáme si It's okay to be gay barvu. Ne, kyca. Pak máš okay to be gay. Třeba je alfa, což je snad... Vidíte, jakoby to, viditelnost. No. Jestli ho chceš mít průhlednej, nebo jakoby jasný, nebo tak nějak. Přidáme nama. Sakra. No dobře, je to trapnej crosshair, jdem pryč, si jiný. Dnes tady ten od toho virus pro tě, ten je dobrý, ten mám já a páči se mi. Ní, jo, a proč? To si neberím. OK. Tohle to je taky dobré, když se roztahuje. Jo, to je ta tečka, ne? Jo, ten jsem používal kdysi. To je no, pak vám ukážu ten crosshair, až ho najdu. Tak, střih. Tak, jsme zpátky, už jsme našli ten crosshair, že Martě? No. Jdi. No. Jebaný hopuj. Jej. Záda. Ano. To jsi mi tam strčil. Hra. To jsi mi tam strčil. Vždycky, když bude střih, tak musíme mu dát backstep. Pryč, jo. No tak já už to vidím to video, tam jenom backstepu. Jak vidíte, už mám tady můj crosshair minulej, ne v barvě, je to tenhle ten to je a teď si jdeme ukázat růžová, isko, ok, to big guy, alfa, viditelnost, sakra, kde si pade. Kde si pade? Ty, tak ty věš. No to je jedno, prostě tohle si necháme, outline, to je jakože myslím, gap, to je, jak si ho chcete rozšířit. No, jak je rozšířit. Co jsi chtěl, co jsi nevěděl? Alfa, to je jedno.
Opa, to je, vidíte, Outline, to je, že ten okolo toho kouzelu bude mít černý. to vidím, já jsem to Kámo, s tím se střílí libově, to si nechám. Kámo, takový. No, tak to se pak zkouknu na to, jak máš švarec. Ne, kámo, já to nechci. Já to nechci. To nechci. Máš pak kostku. Já jsem měl kostku. Nechci. Size. Ale to by měla být nějaká velikost. Size to je velikost, no. A tam to bylo co? Jo. To je to černá. To je napsané, ukazoval tam to, tady máte jakože třeba, a to rozpětí. Vidíte, tady to červený, tady má hashtag for fun markas, on, tak to neukazuje, takže se on, a už to ukazuje, on furt chytá rakovinu. Do hlavy. A počkej, já mám taky rakovinu, Ne. no? Ne. Ukážu slepičku. Jo, slepička, ne, tady, víš, že žádnou úklid. Ne, umí chodit, já jsem ji Já učil chodit. Nevidím jí. Čili to úklid Ne, že oni musíte tady si musíte vyzkoušet, jak se vám jo, už je tady slepička. Jo. A tady máte jakože... Střílem do ní. Jak to střílí a dá to třeba full autu, tak vám to udělat takhle krásnou volbu. Ne, nestřílí do ní ještě. A teď vám ukážu techniku strafe. Takhle jdu a začnu střílet. Někteří hráči se dívají, že prostě týpek vyjde a střílí a dá tečky. Není to takhle, že prostě jde a vystřelí, je to takhle, že prostě jde a hned. Staví a hned. To už já to neumím. Vidím. Nestřílej, Já už já jdem běhnu. Chytřej okolo mě. Spálně, jsem trafíš jau. Jau. Ty vodu, já to strejknu dostane. Ale tak si to ukážeme teď. Jo, No to je všechno. takže prostě, No tady. on si tady kempí. No třeba takhle, jo. Následně ukázka, jsem úplně udělal klečím, jo. Není nic. Tam vyjdu. Ale to jsou Pardon, fail. ale mám nějaký lagy, jsem měl teď. Počkejte, tak ještě jednou. Prostě jsem vyhrál, jsem nejlepší. Jo. Chápu. Ještě já mám taky rakovinu, jo. Cože? No, tady, jo, takže jdeme sem. Následní ukázka. Akce číslo 2. Koukneme se sem, jdeme se tam a prostě vyběhneme a dáme. Prostě, jak vám to přesně vysvětlit, jo? Ukážu. Prostě jdete a jakoby zastavíte se. Prostě jenom držíte třeba Ačko, jdete, zastavíte se a koukejte. Jenom držím Dčko, zastavím se a ta první kulka jde úplně někam do piče. Prostě musíte jít držet A, pak hned v momentě, kdy se chcete zastavit, musíte dát protější stranu, takže Dčko. Takže teď držím D, hned Ačko a hned to jde. Koukejte. Hned to jde přesně. To je jedno, teď. Ukaž slepičku, zvoláš na konci. Koukněte se na naši kipí vycvičenou, ty nestřílej, seš oškodej. Vidíte, ona je taková... Ježek. Ne, Je takový krásná. Teďkon má nějaký speed. Čum ten speedek na nohou. už není. Ještě jednou. Bacha, pouchne, vole. No počkejte, já si nastavím taky for fun. Tady máte v game setting, to už jsem kolikrát ukazoval, no tak. A tady máme náš for fun. Hashtag for fun. Hashtagy. Zase to tady máme. Hashtagy. Hashtag. Já lagi, jak si vzpomenu, dobrý.
ta bude pochodovat furt. No a nyní ukázka závěrečná. Pojď Marto, do ní. Kolik kurva vydrží? Neupgradený znak. Koupit moje M4. Nice! Taky slyšíš, co říká I'll hit Jo, no. Seagulls? Hej, ty to změnil. Headshot. Marko, teď ty si tam stoupneš, schválně si tě poznám. Jo, počkej, já tam nemůžu. Nekoukám, jo? Já si tě poznám. 3, 2, 1, teď? Jo. Já jsem tě viděl předtím, tak se schodí ještě jednou. Okay, Jak jsi vyhazoval ty zbraně? OK, jsem tam. Jsem tam. Fuck, já třeba tačí. Fuck, to tačí. Ale stejně já bych tě poznal, protože já mám zaplý to ID, to byla vlastně ukázka na to. O, lag, the giant lag. Dobrý. Giant lagu. Tak. Ještě tam Tady je uvidíte slepička. naší Matildu. Jo, teď taktika na bunny hop jsem vám chtěl ukázat ještě. Prostě tady uvidíte nějaký bunny hopy, nějaký hopíky, hopík, hop, hop. Tu hopík a tu hopík. Hop, hop, hop. Konfig budete mít taky v popisku videa. Hop, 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 hop. A furt mě to boostuje. Je tu taktika v tom, ukaž Marťo nám, jak ty umíš. OK. Počkej. No. Tak to. Ne, neknajfuj, já jsem to slyšel. Ne, dosažím jako do... Sakra, kolik? Teďka nevíš, opravdu jsi dead. Já vím. Nevím. Díky za to, aspoň. Ne, Neboj. bum. Prostě taktika spočívá v tom, že prostě držíte V a najednou skočíte. Prostě Jo. běžíte, skočíte, přestanete držet V ve vzduchu. Jak vidíte, skáču jenom rovně. Pak se zase držím V, skok a k tomu držím Ačko nebo Dčko, kam chci skočit. Prostě chci skočit sem doleva, držím Ačko, takže rozeběh, ale držím jenom Ačko. Jak vidíte, tak už neběžím rovně, běžím jako by šikmo, skáču. Běžím pryč. Prostě. Pryč. A teď jo, prostě to samý i na druhou stranu. Prostě takhle udělám ten jeden bunny hop. Přitom musím otáčet myší, takže takhle. Jo. Takhle nějak. A pak hned takhle další. Furt takhle dokola a nesmíte držet Včko, jenom prostě. Držím, já vám to budu popisovat. Držím V, skočím, přestanu držet A, D, A, D, A. Teď jsem se přestal boostit, takže znám. V, přestanu držet A, D, A, D. A takhle furt dokola, jo. A teďko normálně, bez pomlouvání. Prostě týpek s tím nazbírá úplně giga rychlost a může každýho knifnout pak nebo zastřelit a třeba na Mirage, na tom, na Dust 2, to na shortu, tam to hodně používám, třeba, že si tam vybustím rychleji, už tam čekám, kempím, než tečka tam přijdou, už dostanou tečku, že Marťo, nevíš na mě tím kalachem. A ty se přibližuj Kevin s tím knifem, mířím ti na hlavu. Míř na mě. 3, 2, 1. Ty zmrze. Ty vole, když žrej, ty máš umírat. Ne. Straight, uvidíte teď straight. Fakt ty. Ty si to nedostaneš. Nice. Ne no, on si čupne. Silverák jeden.
Pan čupe. Tečka. Se volá, hej, ty mi rušíš video. Normálně rušíš mi video. Video mi rušíš. A Au. nebudeš mít kala. Prečo? Já si vím. Velký strašný věc. Máš Au. rušení videa. Jo, Už přestanu tě zabíjet. jo, Přestanu jako. jo. Au. Za to rušení zase. Za to tvoje au. A dostaneš ještě jedno. Řekl jsi mi au. Hej, černá barva. Počkej. Černá barva. Jsem já. Hej, já chci Terkesová. Au. A už to přes necháme, Marko. Ne. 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 Ach. První, nech se nám nádherně. Krcros Hair. Ha, Gogo. Tu má určitě Gogo. Já jsem vyvolený, jsem uprostřed. Zelená. To je moje. Taká zelený koze. Ježíšme, můj sroz. Hej, to je můj. Takový mám já. Jo. Spát. Se spát. No a teď zakop. to lívnem. Další. Čo jsem se na komplet. Teď si půjdeme předtečit kompeťák. Kdo neví, jak jít na kompeťák, tak tady dáte Play with Friends. Tady vám to kvituje tu lobby. Tady si pozvete svého kamaráda. S Flappy Sprayerem možná půjdeme na ten kompeťák zítra, nebo dneska i. A Martě si slučně řekyš. No, byl jsem realita, jenže já pokud vole, jsem nebyl rozhraný, šel jsem na kompeta hrám dolů. No, a to by bylo pro toto video vše. Dej like, pokud se ti hodně líbilo video, dej odběr, maximální like a když tak dejte dislike, nebudeme se za to zlobit, dejte komentář, co máme natočit, co máme zlepšit a zatím. Čau.